Teďka jsme si s kámošem rozhodli, že uděláme takovou challenge na video. A kámoš je teda v druhém patře, tak já jdu za ním. Tak jsem skočil dolů. Ale já vám hnedka tu challenge vysvětlím. Tak jo, kámoš je tam. A já budu házet nůž někam prostě a on se bude vyhýbat. To a bude dělat jenom a nebude moc skákat a jenom to bude dělat. Je 3, 2, 1, teď. Ty kráso, dobře on. Ale nesmí zalézat úplně do těch místností tam. Ty jo, to bylo těsný. Pojď trošku jo, takhle. Tak. Já to zkusím tam. Já to zkusím tam. Ty kráso. To se mi povedlo celkem. Nice. Takže je tady další hra. Kámoš hází, já zdrhám, nebo jako to, já budu tady. Kámoš bude na druhé straně, jenom počkáme, až přijde. What, někde? Dobrý, nice. Jo, sorry. Ty krásu, to bylo těsný. Ty krásu. Dobrý, zatím se dobře vyhejbám. Dobrý, dobrý. Jo, dobrý. Ty kráso. Ne, sakra, to se mi nepovedlo. Takže je tady další kolo. Kámoš je vzadu tam. A já mám tady to. Tak je 3, 2, 1, teď. Dobrý. 3, 2, 1, teď. Ty kráso, to jsi měl štěstí. Já to asi nebudu házet úplně tam, protože to by šlo do té stěny. 3, 2, 1, teď. To nemůžeš, kámo. To ne. Jo, tak jdi trošku dopředu, jo. Nice. Tak 3, já vlastně musím říkat dopředu. Ty kráso, dobře jsem ti dal celkem, ale. Nice. GG. Takže jo, kámoš je připravený a já jsem připravený na to. Tak, můžeš začít házet. Ty krás. To bylo těsný celkem. Ty kráso, kam to házíš? Ty kráso. Ale jdeme to. Tak prej ne. Takže jo, kámoš je ready a 3, 2, 1, už válet. Ty krás, to jsme celkem těžší. Samozřejmě nesmíš tam jinam. Tak to si teda pokazí. Tak jo, kámoš je ready a využívá na to hodně dobrou strategii, podle mě. Nice. Ty kráso. Tak kámošovi se to teďka nepovedlo. Ty kráso. Tak promiň. Ale to docela dobře dal. Tak jo, 3, 2, 1, teď a můžeš. To jsem teda hodil, kámo. Neschovali se. Ty kráso, to bylo celkem těžké. Jdi tam, jdi to. Dobrý. Ty kráso. Ajda. Tak jo, kámoš je ready a jdeme na to. No. To se vůbec nepovedlo, nikdo nic neviděl. Tak jo, já jsem ready, kámoš, já jsem taky ready a 3, 2, 1, teď. To jsem teda hodil, no. Ajda, tady někdo zapomněl zmáčknout Ačko. Tak jo, kámoš je ready a teďka to bude mega hard pro mě. Dobrý, neviděl jsem ani. To si teda dal to. Dobrý. Ty krása, to bylo těsný. Ne. Já jsem omylem šel doprava, ne doleva. Si dáme hide and seek, protože minule jsme to bylo to dobré, měli jsme to rádi. Doufám, že vy jste to taky měli rádi. Bylo to zábava celkem, no. Tak
Jo, kámoš, 6. krok. Jako kámoš se nekouká a musím rychle, mám minutku na to, abych se schoval. Tak jo. No tady je kámoš, tam se schovat nebudu. No, tak tam bych šel. To je dobré místo. No, je to úplně nejlepší. Za mnou se no. Ale to bych nebyl bězník. Možná to bych budu. Já to už 15 sekund budu. Jo. Není to tak nějak? Tady bych se takhle točil. Nebo to možná šlo. Ale to bude tohle. Co tohle? Ne. A nebo tohle? Tam bych tak se tady radši. Radši tady já půjdu sem. No tak. Jo, tady chodí. No first person, takže to bude mít těžší, ale nevadí. Tam hodil nůž doslova do těch. No. Tam chodí. Tak ještě se jde podívat za auto. A už jde pryč, dobrý, ne. Ty krás, on jsem hodil nůž, ale nevšiml se toho. Doufám, že mě nenajde za tu minutu. Už mě vidí. GG. Tak jo, mám první osobu, nekoukám se a kámoš se jde schovat. Tohle je rychlý. To je 6 minut. Ty už jsi schovaný? To je dobrý. Tak, mám nůž. Můžu házet. Tady ne? No, tady. No, bude, ne. A tady, rovný, rozpězem. Tak tady přesně hodně, takže budu mít jednu minutu. Jsem musel tady přestat dohodit. A nevím, možná. Možná bude. Jo, možná bude. Mně se nedostaneš. Aha. Tady bude. No. Tady není. Co? What the heck? Kde může být? What? On tam není. Tak jsem měl tady ještě tam. What the fuck? To je jako sakra? Když někam vysoce. What? On 24 sekund tam. On nemůže být normálně. Tady, ne? Tady není něco. Tam. Já jsem vyšel tam do té šovky. On 2 sekund. Já jsem přem do té dívat. Je tady. Tady je. On došel čas. Už jsem se napřáhnul. Klikal jsem na to. Tak jo, rychle se jdu někam schovat. Mám na to minutku. A jdu se schovat, doufám, že to vyjde. Moje schovka. On je tady. Ale počkat, on si mě vlastně, když půjdu sem, tak by to šlo dobře celkem, ne? To je dobrý. Tak můžeš jít, dám takhle. On mě reálně neviděl. Tak krouží furt. Jo. Zajímavé, jestli mě fakt najde doslova. On tady krouží. On mě neviděl. Tak to je dobrá schovka podle mě. Protože mě neviděl doslova. Jo, on tam hodil nůž teď. Uká se tady zase, kámo. A už mě vidí. Posledních 20 vteřin a uviděl mě. GG. Tak jo, koukám se do zdi a můj kámoš se schovává. Tak máš minutu, ne? Tak jo, kámoš je už schovaný, já nevím vůbec, kde je. Jo, se dovedíš, jestli tady náhodou není. Nebo tady, ne, tady taky ne. Už to půjde tam. Budu nevědět, ale ještě. Tak jo. Není. Pořádně to už je tak. Tady, není. Tak jo. Je tady někde? Já se ještě znovu podívám radši do té. Je tady někdo? Nebo co? Kde jako sakra je? Tady už ho vidím. Dobrá schovka, bro. Dobrá schovka. Tak jo. Vyhrál jsem znovu. A tohle bude pro tohle video všechno. Takže se mějte krásně. Dejte tady like, dejte tady odběr. A čau.